Středeční odpoledne 23. března jste mohli strávit na druhém ročníku velikonočního jarmarku v Petřvaldu. Oproti loňskému roku je vlastně jarmark ve větším měřítku, než byl loni, protože se nám osvědčil. Máme tady 11 stánkařů oficiálních, máme tady základní školu, která si připravila pro děti z mateřských škol tvořivé dílny. Máme tady vlastně tvořivé dílny i pro širokou veřejnost. Děti si zde mohou vyrobit velikonoční symboly, včetně kraslic, velikonočních přáníček. Děti při vstupu do tvořivé dílny dostali dvě vajíčka a květináče s osením, které si potom mohly dle svých představ ozdobit. Na stáncích byly připraveny velikonoční dobroty, ale také malované kraslice a dekorace s velikonoční tématikou. Maluji kraslice už od mládí, ale vyškrabované, které tady nemám. Dělala je naše maminka, která nás to naučila. A potom, jak jsem začala být v důchodě, tak jsem začala pracovat tady ty reliefy a vrtané, nebo to začínala být taková moda, tak jsme se to naučili ze sestrou a tak děláme tyto druhy teď. O jarmark byl jako minulý rok veliký zájem a tak obyvatelé Petřvaldu přivítali jaro ze vší parádu. Pro televizi Fabex Petr Kubala.